policisté v okrese Mělník provedli dopravně bezpečnostní akci, při které kontrolovali autobusy a nákladní vozidla, zejména v souvislosti s problematikou užívání alkoholických nápojů před jízdou, kontrolou nákladů a váhy vozidel, dodržování zákonných přestávek a podobně. Občané Lobečku zaznamenali v minulém týdnu vážný případ, který vyšetřovali policisté a při němž nechyběli ani záchranáři a hasiči. Hasiči za asistence policistů násilně vnikli do jednoho z bytů v panelovém domě, jehož nájemník již delší dobu nebyl spatřen. Uvnitř bytu bohužel našli policisté mrtvého člověka. Bylo nutné vyšetřit, zda tu nedošlo k vraždě. Podle tiskového oddělení policie České republiky se případ stále šetří v souvislosti s náhlým úmrtím.